Pane, táta víkend je parádní akce, ale má jednu zásadní chybičku. Proto prosím, vyslyš mé prosby a prosby ostatních matek, aby příští táta víkend byl i s dětmi. Čau, no nazdar, ty mi jdeš přesně do rány. Na listopad chystám další táta víkend. Dorazíš? No jasně, že váháš, to zas bude od vás. Minule jsem vypil 4 litry vody a 3 kávy. To bylo něco. A co Vlastík? Vlastík bude? No jasně, že váháš, ten už se nemůže dočkat. Super. A zase bez bab a bez dětí? No, a nebo mi teďka napadlo, že bychom mohli vzít sebou tentokrát děti. Co na to říkáš? To je super nápad. Ženské si aspoň odpočinou a my si užijeme s dětma. Říkal jsi v listopadu, jo? Jo, bude to v listopadu, ale ještě úplně nevím přesně který víkend. Proto nezapomeň sledovat Instagram, Facebook nebo webovky, na kterých v brzké době nasdílím veškeré potřebné informace. Cože? Hurá!